Návštěvníci komorních koncertů v Městském muzeu si nedávno vyslechli hudební díla našich i světových skladatelů v podání posluchačů Pražské konzervatoře. Komorní koncerty v Městském muzeu jsou na vysoké umělecké úrovni a mají svou krásnou osobitou atmosféru. Mladí umělci, kteří přijeli do Kralup předvést něco ze svého umění, byli přijati publikem velmi srdečně a oceňováni velkým potleskem, neboť jejich vystoupení se všem velmi líbilo. Sopranistka Dora Pavlíková zaspívala árii Zuzanky z opery Figarova svatba. Kytarista Petr Kopřiva zahrál například variace na Mozartovo téma od Sora. Mezzosopranistka Ivana Brodská také předvedla svůj krásný hlas v plné síle, například ve výběru Schumannových písní. Mladé umělce doprovázel na klavír profesor Otakar Kohl. Posluchači, kteří se přišli mladé umělce poslechnout, odcházeli domů obohaceni o krásný umělecký zážitek. Přijďte i vy navštívit Městské muzeum a poslechnout si další z komorních koncertů, který se bude konat 19. května.